já jdu pro ten náboj, aby se tady pan Rýša nepil. Telefon, jo? Jo. Dík. A co? Ty jsi kokot. Sorry. Ten telefon mi budeš platit. Sorry, kámo. Dělej, dej mi 2000. A ty nemám. No tak, ale budeš mi ho platit. Kámo, sorry. It's prank, bro. Ty jsi kokot. Mě tady prankuje jako. Já jsem myslel, že to je vážně mobil. Tak ty jednou se zesrat, ty vole. Já myslel, že je to vážně mobil, jsi blázen. Já už tě nejradši stlouk, vole. Jo. To je obal, vole. Jdu to posral. No a to je pro naše video všechno. Vlastně jsme se ani nepřivítali, je tady Rýša a Adam. Já jsem Adam Štván a on je Rýša Kouba. Mám videokanál, kde mám jedno video a tam to jmenuji se Rýšan Kouba. Jo a tak. Čus! Čus!